Na to, že je lavice, tak docela dobrý. Akorát je strašně moc takových úplně titěrných mušek. Ale lepší než komáře někde jinde. Tyhle, musím vypadat jak strašidlo. Tak, vyjel jsem z Chebu a odsud to vede prostě asi 10 kiláků po starým drážním tělese. Je tady udělaná cyklostezka prostě na drážním náspu a to je úplně bomba. Jak to musel zdolat ten vlak, tak je to takový všechno mírný, takže se jede rychle a krásně, jak jedete na tom vysokým náspu, pak zase tunelem. Bomba, krásný nápad. Český les, fakt jako, myslel jsem si, že Krušní hory jsou konec světa, tak ne, tam to oproti tomuhle byl Václavák, ale je to pěkně a mám hezký počasí, tak jako lehce pod mráčkem, není vedro, ale občas vysvětlí slunko. Akorát zrovna tady ta cesta je úplně na draka. Nechápu, jak někdo může zapomenout parní válec takhle uprostřed cesty v lese prostě. Ale dobrý. Tohle je nějaký mutant, tyjo. To má takový široký stonek, který jaksi podivně roste. Fakt zajímavý náprstník toto. Tomuhle se taky dá říkat cyklotrasa. Ach jo. Český les. Jako je tu nádherně, ale chlapci, co to tady značili, jako trošku kreativity neškodí, ale co je moc, to je moc. Jak můžete vidět tamhle v dáli na stromě, nestratil jsem se. To je normální značka, normální cesta, po které to vede. Teda cesta, silný slovo. Aspoň pěšinka, kdyby to byla, ale to prostě už rovnou člověk může jít lesem. Možná by tam aspoň nebyly ty bažiny tady, shit. Vyjel jsem to. Jej. Vyjel jsem na Havrana. Na silničce. S nákladem. Yes. Kurňa, to je krpál ještě po panelový cestě. A jen tak předsedatím tak radu potkal jsem nějakého borca, kterým jsme kousek jeli. Ten říkal, že se to nedá vyjet. Že prý a nebo. Ne, ale kdybych nechtěl, že to z principu vyjedu, tak to nevyjedu. Tak bych to tlačil, je to hruza to vyjet. Ale tak hecnul jsem se, dal jsem to. Tak jsem nahoře, strašně tady fouká, ale jinak fajn, je tady úplně nádherný výhled. A je super, že někdo tu hroznou komunistickou pozorovatelnu předělal na něco pěkného. Ach jo, to byla tak uchylná doba. Celý den jedu vlastně podél hranic, takže projíždím těma obcema, co komunisti zbourali, protože byli prostě moc blízko. Tady toto je úplně luxusní útulna. Je sice teprve 5 hodin, ale mám fakt jako hodně velký tutkání tady zůstat, protože v noci má pršet. Nevím, ještě se rozhodnu.